Ten pocit, kdy se 40 minut točíš a pak si uvědomíš, že jsi zapomněl zapnout nahrávání obrazovky. Tak čau, já jsem Eddie a vítám vás u 13. dílu ze série From Zero to Hero. No a dneska se podíváme na další díl z Ultimate Teamu, ale ještě před videem bych s váma rád probral ty komentáře pod posledním videem a nechtěl bych vás nějak kritizovat, jenom bych vás chtěl poprosit, abyste pochopili to, že když použiju Balkan Remix, tak nepoužiju Guduho dílo. To, že on to převedl na českou scénu, respektuju. Ještě jsem nakonec napsal, napište, že kopíruju Gudu a jenom ze strany, tak jsem udělal trochu reklamu, ty co zrobil až do konce. Ale prostě vy jste nepochopili jednu věc, že ta písnička není jeho, používají třeba i Vojta, taky mu tam furt nepíšete, že kopíruje Gudu. A kdyby toto bylo kopírování, tak například Vojta tím pádem kopíroval Dakloka, když reagoval na ty mýmy a na ten Reddit, to je taky tím pádem kopírování. Převzal to od jiného youtubera. To samý Guru teď kopíruje tím pádem Vojtu, taky reaguje na Reddit. Takže jako jestli má takový problém, tak prostě je to z toho kanálu pryč. Já tady chci jenom rozumět lidi, co prostě nepíčou takovéhle blbosti. Ta písnička není jenom Gurua, může ji používat kdokoliv na světě a proto ji můžu používat i já. Takže pokud se vám to nelíbí, tak jděte pryč z toho kanálu, nikdo vás tady nedrží. Jo, šok, nevím, ale mám pocit, že není chyba ve mně, jakož já už to po třetí natáčím a ono se to ani jednou nenahrálo. Vždycky se mi tam objevilo, že to nahrává a ani jednou se to neuložilo. Já to fakt nechápu, to je blbý. No každopádně jdu to po čtvrtý. Bráně David De Gea v pohodě chytá dobře, na tu cenu asi nevím. Ještě ho nemám zkoušení moc. Pravý obránce Valencia v pohodě, 1 asistence, 2 góly v pohodě. Van Dijk jsem říkal minule, David se znáte. Kolašina plus Davisonem mají 74 zápasů, doporučuji oba dva. Dukureho tolik nedoporučuji, za ty statistiky, který má, tak není tak dobrý, ale třeba se ještě osvědčí, uvidíme. Fabinho toho naopak doporučuji, i když má 2 hvězdy na slabou nohu, 50 zápasů, 5 gólů, 9 asistencí. Arnautoviče přeskočíme, podíváme se na Mahrez, který má 80 zápasů, 29 gólů, 13 asistencí, žádný extra statistiky, ale pro mě ideál. Často dává předfinální chvíle, stejně jako Sadio Mane, jak vidíte, 76, 26, 11, taky pěkný. Opět hodně úspěšných driblingů, to je dobrý. Filip Anderson, neskutečná karta, 37 zápasů, 31 gólů, 16 asistencí, to chcete. Když se podíváme na tu posilu dnešní, tak to je tady pan Marko Arnautovič, který působí fakt neskutečně, 18 zápasů, 11 gólů, 4 asistence, fakt dobrý. Fakt jako hodně dobrý. Má super střelu, super rychlost, ne, ale dobrou rychlost, slušnou přihrávku, slušný dribbling a slušnou, hodně slušnou sílu, kterou často používám při osobních soubojích. Takže právě jsme potvrdili vstup do zápasu, uvidíme, co nás bude čekat za tým. To není tak těžký, ale včera nás čekaly dva těžké týmy, když jsem to natáčel, bohužel se to nenahrálo. První byl fakt jako sub, to bylo 88 rating proti mě. Porazil jsem ho 2-0 Rejčkic ve 30. minutě, já jsem byl šťastný, že budu prostě na video mít dobrý zápas. Tak jsem dal ještě jeden, ten jsem vyhrál 1-0 proti dobrýmu týmu a pak jsem si to nenahrávalo, ani nevíte, jak mi bylo. Prostě hrozný, každopádně teď jdeme na zápas. Já doufám, že se mi dneska bude dařit, když se mi bude dařit, prostě se to vydá takhle, ale byl bych rád, kdyby se vyhrál, jakož by to bylo fér vůči tomu včerejšku, když jsem vyhrál a nenatáčel jsem to. Mares, super, to podběhl, tohle je šance pro nás, sekneme to do středu, tak. Ještě do středu, ne, sekneme to takhle. Výborně, Marko. Anderson, tečovaná střela. Nezačali jsme vůbec špatně. Zkusíme na přední, byť to bude moc nápadný. Bohužel, super si poradil a může do breaku. Jdeme na něj, to neudělal dobře, super. Ty vole. Super si tak jako hraje s náma. Výborně, Dechia, nebo výborně. Tak pro takovýhle brankáře tohle musí být naprostá rutina. Sanchez výborně. A pojďme. Riyad Mahrez. Dej mu to. Ale Anderson udrží míč. Proč si neběžel pro ten míč? To je škoda. Super, málem střel gol. Tady musím teda říct, že jsem měl štěstí, že Lewandowski toto netrefil. Lord Fabinho, Sad Kolašinac, umíče, běží dopředu, ježi, teď jsem to pokazil, nevadí. Super, udělal malém chybu, ale bohužel se mu to nevymstilo. Výborná práce od Antonia Valenci, zkusíme to dát pod sebe. Tady bude
Filip Anderson, dáme pod sebe, dáme ještě jednou pod sebe, tu jsem přehnal, nepřehnal. Mane, je tam. Ale ani jsem nedoufal, že by tohle Mane trefil, ale vedeme 1-0. Já doufám, že to nahrává, ale nebudu to radši ani kontrolovat, protože bych se akorát zklamal. Každopádně o poločase to asi stoupnu, abych se přesvědčil, protože už se fakt bojím. Výborně, videoklip byl uložen, takže část videoklipu jsem radši uložil už teď, aby se měl jistotu. Mně se většinou stane, že ten míč se odrazí přímo k soupeři, což je ta škoda na tom, že z toho často ani toho ovoce není, no. Soupeř nikon uniká a tady bude Sanchez. Dobrá práce, vidíte, že ten Sanchez, i když má jenom 84 rating a jeho hodnota je téměř nulová, tak on prostě dokáže velké věci a tady bude Anderson v náběhu. A to je těžko dostatelný runner. A on dostane se i ke střele. Anderson, vyrážka! Sadio, Mane, kámo, dolů. Sadio, druhý gol v zápas, ale taky bych se to měl dát. Jelikož přece je to stále jen 2-0. A díky dvou velkým štěstím. Já trošku zatáhnu taktiky. Čistě ze zkušenosti, jelikož vím, jak to chodí za stavu 2-0. A myslím, že to znáte všichni z vás, co hrají taktiku. Ale i co hrajete reálný fotbal, jelikož FIFA je samozřejmě ultra reálná hra. A tady bude Anderson v náběhu, ale výborně zasáhla soupeřova obrana. Nebo spíše takzvaně rutině zasáhla soupeřova obrana. A tady bude nabíhat soupeř, ale to náš Valencia čekal, takže to si pohlídáme. To si nepohlídáme, dobře. Výborně, Valencia. Se štěstím, jelikož soupeř nenahrál přesně. My můžeme kombinovat. Filip Anderson. Teď jsem udělal trošku menší bug, ale máme z toho míč. Anderson si nabíhá, tohle byl dobrý zákrok soupeře, ale neštěstí soupeře se ten míč odrazil zpět ke mně, Sadio Mane. Farman chytá a vyhazuje. Naštěstí naši defenzivní linie dneska působí jistě. To jsem trošku zakřikl, teď dvojitá chyba naše. Ty vole, pěkně zakončený. Když jsem tam neviděl toho soupeře, takže to ten výhoz byl trošku horší, než jsem čekal. Ale tak nevadí, v klidu, stále vedeme o dva góly. Možná brzo už o jeden, ale výborně zasáhnul Davison. A tady navíc máme v náběhu Dukureho. A ten zkusí vybídnout Mahrez, to je dlouhé. Není to dlouhé, Mahrez to stíhá na hrací ploše. Kdyby zkusil jen tak ze strany střelu? Ty vole, ze strany se mi natáhl moc málo, ale jinak jako mířila dobře. Faul to není, je to zakončení a Arnautovi čistého roh, teda, ale my ho teda tlačíme, to jsem neříkal. Nastavení je tady. Filip Anderson může ještě přidat asistenci na třetí gol. Nebylo by to vůbec špatné, jestli to neletí, dobře, tady bude brankář. Super, ještě zkusí vykopnout. Ne, super, nečekaně, jako nespěchá ze zahrávku za tohoto stavu. A nakopává mi až teď. A je konec půle, no, kdyby to nakopl hned, tak měl možná ještě šanci na break. Každopádně soupeř se rozhodl, že nebude riskovat a raději ponechám rukavicí. My každopádně směnu dělat nebudeme, my jdeme do zápasu pokračovat bez střídání, my nemáme co ztratit, my vedeme 2-0, teda my máme co ztratit, to jsem řekl blbě, ale my nemáme co měnit, to jsem myslel. Každopádně naše kombinace hned po poločase vypadá dost slibně, tady je Anderson, ty vole, tyč. Míč na vápno, to jsem kdo dal Andersonovi, ten se dostává k míči až teď. Výborný Farman, ale teď jsme teda dvakrát v řadě zahrozili a tady z toho budeme mít míč, takže v klidu. Opravdu soupeře nečekaně trtíme, v poslední době se mi jako dost daří. A je tady faul a bude to standardní situace pro náš celek. Ani netuším za co, ale bude to standardka. A výborný, ježiš, já jsem měl namáčklou střelu a Borec to fakt vystřelil a soupeř má jako smůlu, jakož ta hra ho docela vytrolila. Offside, tak má nakonec docela v čilu, jakož byl offside. Soupeř tady docela riskuje, chápu, že už toho chytá trošku nervy, ale furt tam má velkou šanci, že třeba uspěje bodově, jakož prostě znáte, to je to FIFA, 88 jeden gol, 89 druhý gol. A já bych měl méně mluvit, protože dělám zbytečný, naprosto zbytečný chyby. Tenhle ten soupeř v mě vůbec nemusel dělat problém, kdybych nedělal chyby. Jako třeba tadle. On to dá do běhu, čum, aha. Dělám naprosto zbytečný chyby a díky tomu ten soupeř stále prohrává jen 2-0. Je tady výhoda, takže soupeřovi už opravdu dupli nervy a začal mě skluzovat, teď mu to vyšlo. Ale toho by se mohlo nějakým způsobem využít, jelikož tady si naběhne Mahrez. My to sekneme s Mahrezem, zkusíme si něco udělat prdel. Jejda, ne, ještě není stav na to, co dělat prdel. Já bych se chtěl naučit nějaký ty skilly, ale není to vůbec jednoduchý.
já jsem zjistil, že i ten trénink pro mě je problém, pro mě udělat ten skill. Náběh špatný, špatný nápad ode mě teď konc, bohužel ten náběh nebyl, nebyl tak dobrý a rychlý, jak jsem čekal. No Royce, tady musí být Decha, tady musí být Decha, co to bylo, co to prosím pěkně bylo? Dobrý, tady je chyba našeho týmu a soupeř snižuje, ne, nesnižuje. Ty vole, ještě šance, já jsem blbej. Teď jsme měli štěstí. A jako Anderson špatně zasáhl a proč ten Marko nejde k tomu míči? To úplně miluji, když vás to přepne z nějakého hráče, který vůbec není u míči třeba. Třeba tady jako Sadio uběhne soupeři, faul to nebude, ale nevadí, nevadí. Soupeř náhodným nákopem se uvolňuje a tohle tomu nemůže vycházet, bráško, tohle ti nemůže vycházet. Hra není o tom, že nakopneš míč a běžíš jako. Každopádně tady se nabíhá Filip Anderson a tohle to je obrovská tutovice. Tutovice ne, ale šance s velkým Ash a soupeř někdo měl štěstí, jakož tohle to mohl být klidně vlastní gól. Marko Arnautovič, špatná střela ode mě být konc. A soupeř se hrává strašně riskantně na to, jaký je prostě, na to, v jaký je situaci. Zkusím Anderson střelu, tahle byla špatná. Poslední době se mi stává, že Anderson takovýhle střely prostě trefí naprosto mimo. A říkám si, aha, on to je roh. Sorry, Filipe, to jsem nechtěl, tak jsem to nemyslel. Zkusíme to rozhrát takhle, jen tak ze srandy. A bude z toho aspoň roh? Ale aspoň další roh. My asi brzy pošlem do hry pro Meše, jen tak ze srandy, jelikož vedeme a můžeme si dovolit zkusit ho. Dobrý center a je to další gól a my stupujeme hru a myslím, že tímhletím možná donutíme soupeře k Rejčmitu. Je to gól Marko Arnautoviče, my ještě navíc stopneme tu hru, takže tím ho ještě víc možná vyprovokujeme k tomu, aby ten Rage Quit dál, uvidíme. Co jsem říkal, to vůbec nebyl ale plán, já jsem původně chtěl poslat do hry Promeše. Podíváme se ještě na statistiky zápasu, neboli respektive na hodnocení hráčů a podobné atributy. Góly, jeden Arnautovič, dva Mané, viděli jste, Arnautovič, skvělá hlavička. Gólové přihrávky, Filip Anderson 1, Arnautovič 1 a jeden gól byl bez asistence. No a vidíte, že Arnautovič opět 1 plus 1. A kdo měl nejlepší hodnocení? Sadio Mané 9,5, Arnautovič 9,4, Filip Anderson 9,1. A tady vidíte, že ten Mahrez už trochu pokulhává 8,0. No ale dobře, nebudeme to nějak řešit, potvrdíme zápas a já bych vám chtěl teda poděkovat, že jsem tu vyrkul až sem. A ještě bych s váma chtěl probrat jednu věc. A to je to, že vy tam podpíšete, neumíš to hrát a tyhle ty vaše blbosti. Jenže lidi, vzpomotejte se. To, že to neumím hrát, říkám před videem. Já tam říkám, pokud se chceš dívat na profi hráč, chtějí se podívat tam a tam. A vy mi napíšete, hraješ to špatně, neumíš to, tak to je úplná blbost. Lidi, zamyslete se, fakt jako to není normální, co tam píšete. Vy si úplně protiřečíte. Každopádně normální, doufám, že se dáte do pohody a bude to v klidu. A všichni vás, se všima se s vámi loučím. Zapomeňte se podívat na stará videa a u dalšího videa. Čau.